Čau. Dneska je 30. března a vsadím se, jestli určitě nevěděl, že toto datum je spojené se spousty zajímavými událostmi. Věděl jsi, že v roce 1822 se Florida stala samostatným teritoriem Spojených států amerických? Nebo že v roce 1867 Spojené státy koupily Aljašku? Že v roce 1900 schválil francouzský parlament zákon o omezení práce žen a dětí? Nebo že v roce 1962 se narodil americký zpěvák a rapper MC Hammer. Že v roce 1971 byla založena společnost Starbucks a v roce 1973 se narodil český fotbalista Jan Koller. V roce 1981 byl postřelen americký prezident Ronald Reagan před hotelem ve Washingtonu. A v roce 1997 přišel na svět člověk, kterému směřují tohle video. Pro mě je z těchto událostí důležitá jenom jedna. A to den tvého narození. Přemýšlel jsem, jakým způsobem bych ti mohl nejlépe popřát. Nechtěl jsem ti psát zprávy na Facebooku nebo posílat SMSku. Chtěl jsem, aby to bylo takové víc osobnější, když nemůžeš být tady s námi a nemůžeme společně ty tvoje narozeniny oslavit. Jsi daleko, bez rodiny, bez přátel a proto mě napadlo natočit ti tohle video. Ale tohle video není jenom o mně. Je to i o lidech, kteří tě mají rádi, kteří se na tebe tento den vzpomněli. No podívej se sám. Tak Honzi, všechno je lepší, hodně zdraví, štěstí, lásky. Ať to dobře dosloužíš a v klidu tam vydržíš ještě do toho konce května. Čau. Tak Honziku. Dívej se tam. Všechno. Co? Nejlepší. Nejlepší. K narozeninám. Nejlepší. A posílám ti pusinku. Takový. Přejeme ti hodně zdravíčka, aby se ti po nás nestejskalo a brzo se nám vrať. Tak Honziku, k dnešním narozeninám všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí, lásky. Tak Honzo, teď jsme uměli, tak ti posílám, a co chceš, vůček nebo krkovičku. No a jinak ještě všechno nejlepší k narozeninám. Honzičku, přejeme ti hodně zdraví, hodně štěstí a moc se těšíme, až se vrátíš. No já jsem to samý a už se na tebe těším, až přijedeš. Hodně zdraví. Hele, všechno nejlepší k narozkám. Dobrý takanec, tak všechno nejlepší k narozeninám. Pořádně to oslav a měj se, čau. Nazdar Honzi, tak já ti přeju všechno nejlepší k těm tvým narozeninám. Ahoj, tak ti přeju taky všechno nejlepší k dnešním narozeninám a ať se ti splní všechno, co si přeješ. Nazdar Nany, takže já ti tvým náctinám chci popřát hlavně hodně lásky a zdraví, protože to staří lidé, mezi který už taky zapadáš, tak to potřebuji ze všeho nejvíc. Potom ti přeju hodně cestování, protože co si budem povědat, jako malý strašpitel se s toho moc nenacestoval. Aby si tam nabral zkušenosti a zažil dobrodružství, o kterých se nám lidem sacky ani nesní. A až budeš mít svůj pořad, ano šéfe, s Honzou Nany Matuškou, tak si ti nechal klidně i podepsat na prsa. Tak hlavně, aby si byl šťastný a teda tak na tebe. Honzo, všechno nejlepší, svojně se jezdí zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý Honzo, hodně štěstí, zdraví. Tak činí, já ti přeju všechno nejlepší k dnešním narozeninám. Jej Honziku, já tě zdravím, já ti k těm narozeninám přeju všechno nejlepší a hlavně už se brzo vrať domů. Ahoj, babička. Dále ti mám vyřídit pozdrav a vzkázat všechno nejlepší od tvé sestřenice Terezy. Ahoj Honziku, já a moje nová masturbační ruka ti přejeme všechno nejlepší, štěstí, zdraví a hlavně lásky. Všechno nejlepší. Takže Honzi, všechno nejlepší, hodně zdraví, hodně štěstí a hodně práce.
ti posílám já. A teď ještě za druhé. Hodně, hodně se uč, ať něco přivezeš, nějaké recepty na ryby, ryby a zase ryby. Můžou tam být i kraby a můžou tam být i jiný potvory. Dále ti posílá přání Petra a Lucka Francovi. Takže brácha, všechno nejlepší, tohle je pro tebe. Když seš od nás dalenej několik set kilometrů, přesto seš tady s námi. Máme tě rádi.